Rum St. James Cuvée 1765. Máme ve skleničce nalitý krásný Agricole Rum z Martiniku, který je vyráběn dle tamní apelace AOC, podle které musí výrobce splňovat několik konkrétních výrobních postupů. Pojďme ale k samotnému rumu. A palírna St. James je vlastně největší na celém ostrově, která produkuje rum z čerstvé třtinové šťávy. A co se týče tohoto rumu, jejich Cuvée 1765, je to vlastně směs několika ročníkových rumů, konkrétně tří, které se blendují dohromady. Proč 1765? No protože je to odkaz na první zmínku o destilaci rumu vůbec na ostrově Martinique. No a palírna St. James byla poměrně jakoby brzo u toho, co se týče destilace rumu, jelikož její stará palírna Habitación La Sal, která je ani ne kilometr vedle, tak ta právě pamatuje počátky vůbec produkce cukru na Martiniku. K samotnému rumu, který je tedy oslavou destilace rumu na Martiniku. Vůně, vanilka, skořice, dřevo, velmi příjemně na agrikol, cítíte ale už ve vůni, že rum je vyroben z čerstvé třtinové šťávy, nikoli z melasy. Taková jako lehký jod, třtinová šťáva, tráva. Nicméně rum je i v chuti hezky přívětivý. Ano, poznám, že se jedná o Agricole rum, který zrál minimálně 6 let sudu. Ale je tam hezká, jako jemná dochuť takových těch běžnějších, méně náročných rumů, které známe z produkce takzvaného španělského rumového stylu. Zase tam ta vanilka, možná trochu karamel, dřevo, skořice, jasně, a ten projev rumu z čerstvé třtinové šťávy, jak já říkám, lehce, jako jod, a asi malinko i takový technický tóny, ale doprovází to příjemné ovoce. Za mě je to super vstupní rum do kategorie rumu takzvaně francouzského typu, tedy Agricole rum z francouzských departementů vyráběné z čerstvé třtinové šťávy. Posuňte se dál.